Filipe, začneme u tebe. Otázka je na Radka. V jakém českém filmu si Radek zahrál? Tak to byl Babovřesky. Dva český lvy, ne? No. Jako takhle, nebylo to daleko, ale... Hele, je to jako Evergreen, je to něco jako, já nevím, Pulp Fiction, Titanic, něco mezi takovýho podobného. Jak ti to nepřespustí, tohle možná. No, velký kluk z Wall Street, něco mezi tím prostě. Ale ten DiCaprio za to taky nezískal Oscara za Volka z Wall Street, takže v pohodě, máte to úplně... Tak každý nějak začíná. Já vím, že to nebylo pode mě úplně 100%, plus nějaký kličko navíc, ale... Příště to bude lepší, jo? No, tak kolik vás tam bylo? Kolik vás tam bylo v tom filmu? No... Kabel? No, ne, byl jsem já, Jirka Tlustý, Boraz, Ondra Pavelec a Kuba Kovář vlastně, brankář. Jo, no. Pět. No, Smetánka, no. A Dominik Hašek, ten hrál zase v čem? Ten taky byl v nějakém takovém filmu. Rafťáci. No a ten film vůbec nebyl. Dominiku, zachraň ho, no. Nebo chyť ho. Jo, chyť ho, no. Rafťáci, to bych chytil ho. Hasiče tam dělal. Ale to, ne, to nebylo brej film proti tým Vavřeskám, tak to jako... To je pravda, no. Nenabízí ti pokračování. Zdeněk? Jenom no. Trošku. To nevím, o ničem nevím. Ale já trošku čekám něco jiného, uvidíme. Jakože se blíží nějaká další filmová nabídka? Ne, já teďko budu hrát v té baráži právě, hlavní roli. Kdyby se blížila další Lajna, ale tam by prej mohl hrát jenom Adam Růžička. Nevadí. Ne, Smoly, otázka na tebe. Která... To byl přísný, víš? To je no. Vy tam nic takového neděláte, samozřejmě. Otázka na tebe, která se týká Ruči. Kromě zlata z Nagana získal ještě jednu olympijskou medaili. O kterou medaili se jedná a kdy to bylo? Kromě zlata z Nagana... Ruča sám kouká, přemýšlí. No, no nebyl to Turín, ne? No. 2-6? No. To bylo, jak tam byli tři golmani a všichni chytali, ne? Jak jsme otočili a potom nějaký ten závěr, nebo jako divočejší. Jaký zámek v šatně tam by fungoval na jeden? Jo, něco takového. Byla ta petlice, ne? Tam bylo. No, tam něco bylo. Tam prý bylo mé smrtačkou a... To má je to odvrtat. Kluci jdeme o to, počkejte. To je takový inside joke, což asi tady musíme vykonat. Ne, tak ho vysvětli, když je to vysvětl toho. Tak já jsem tam nebyl, to je řekl. Ale paradoxně, myslím, že to byl bronz. No. Z olympiády no. A oni nás chtěli pověsit zaživa tady normálně. To, jako, no, to byla moje kritika velká. Jako. Jsme si schytali kritiku. Jsme byli třetí, čoč. No. Nová doba. Tu jsme to dali. Růča, otázka tady na Zdeňka. Mě nezávidět, já nejsem vůbec známej. Na mě vyšlo to nejhorší. Já je jednoduchá, no. Mě blbý tí dávat, ale ten tě vystavil pod tlak trochu možná. Zdeněk pochází z jednoho známého hokejového města. Z jakého? Kladno. Je skvělý, že dáváš pozor, Ruša, tady při tom. Kdyby ten chrápol, tak to nevěděl. Dámy a pánové, Zdeněk Folprek, Radek Smoleňák a Martin Ručinský.